A máme rozhodnuto. Nebezpečná poloha, to by člověk mohl usnout. No, právě. To není dobrý zrovna. Jo, takže já osobně teda si to dávám tak, abych seděl hezky rovně, za zádama hezky na rovně, jako na židli, abych si, to se nerozjede, to může si s tím zahejbat tím řadičem klidně. Za prvý s odevřenýma dveřma se ti tramvaj nikdy nerozjede, to je jedna věc. Druhá věc je, není to, nemám to zapnutý do jízdy. Navolený směr a komplet mám všechny dveře zajištěný, tak aby se ani nezavíraly, takže se to je to. Ohlášení moc taky nepoužíváme, ona to umí sama. Jo? Umí sama podle toho. Jako při otevření dveří? Ne. Než přijíždím do zastávky, tak ta tramvaj ví, kde je a umí si sama odhlásit zastávku. Podle GPSky. Oni nám se namontovali GPSky, aby jsme se jim nestratili v Praze. Aby jsme jeli tam, kam je potřeba. Ale jak je málo asi těch tramvají, ne? Můžu hodit lidi? Nejvíc. Fungují stěrače? Nejvíc. Fungují stěrače? Fungují, no. Můžu ale nestříkej ostřikovačem, jo. Si pamatuju, minulý rok jsem právě, že ho hodil tátu, když mě zrovna zvenku fotil. Jo, no.